že mě nervózní, já tebe taky. Jestli mě kousneš, kousnu tě taky. To znamená, že to chápeš. Ty máš bílou držku, ty jsi celý hnědý, máš bílou držku, ty vole. To jde. Do dečku, s bílou držkou, s jednou prdelí. No máme bouchu ve voku. Vyndíšu tu mouchu z toho oka. Nedělej, že mě nevidíš, mám to, že mě vidíš, ty vole. Ty vole, další běží. Čurák, jsem se narazit do stromu. Takhle vypadá světovaný kůl. Hej, ty jste hrozný emodržky, ty vole. Vlasy v očích, ty vole. Ještě na patku si to dej.